Tak já vás krásně a srdečně vítám. A srdečně vítám znamení Lva. Sluncem, Lunou, ascendentem na výklad karet pro rok 2024. Dodatečné informace v tomto výkladu mohou najít lidé, kteří mají svou Venuši ve znamení Lva a bude se to týkat peněz a vztahu. Tak pojďme na to. Co přinese tady rok 2024 znamení Lva? Máme tady kartu Mír a spodní balíčková karta. Máme tady kartu Překvapení. Mír a překvapení. Tak sedmička poháru. Osmička holí. Rytíř holí, karta svět. Tak, doufám, že kartičky jdou vidět. Tak, celková energie pro lvy. Wow, wow, wow. Tak, lvy. Já cítím, že rok 2024 bude pro vás opravdu ve znamení úspěchu. A ten úspěch, já bych tady viděla takhle. Nejprve úspěch, který zaznamenáte, je úspěch skrze váš osobní progres a osobní růst. A tady tenhle osobní růst vám v roce 2024 přinese mnoho, mnoho, mnoho příležitostí, jak tohohle osobního pokroku dosáhnout i ve vnějším světě. A příští rok pro vás bude opravdu plných příležitostí, které se budou opravdu týkat věcí jako pracovní kariéra, jako hmota, jako peníze. Bude to rok pro vás velmi, velmi prostě překvapivý. Protože dnes, teď a tady, byste si tady tyto věci, které k vám budou přicházet, nedokázali ani připravit. A právě ten rok 2024 budou opravdu různé příležitosti chodit a klepat na vaše dveře, protože na to budete připraveni. Budete lvi na vrcholu hry. Jo, na vrcholu hry v roce 2024. Bude to rok, kdy se hodně vylepší, hodně se opravdu vylepší a vaše komunikační schopnosti a mít opravdu otevřenou mysl a nemít vůbec kontrolu. A právě o to víc vy dosáhnete úrovně určitého klidu a vlastně pochopení, kam vlastně v této životní etapě míříte. A dveře se vám budou otevírat. Jo, toto je opravdu pro vás takový zlomový okamžik. Nebo rok 2024 přinese opravdu takový jako překvapivé momenty, zlomy právě v oblasti osobního rozvoje a vlastně vaší kariéry. Jo, protože, jak říkám, lvi, může se fakt stát, že budete mít i multifunkční prostě příjmy, jo, i v prospektu peněz, hmoty, materialismu. A jde cítit, že se o peníze v tom příštím roce bát nemusíte, protože si značně lvi polepšíte. Takže tohle bude opravdu rok, jo, kdy můžete hodně progresit v tom životě. Jo, v osobní cestě. A kdy můžete progresit hodně právě v kariéře. A hodně i co se týče prospektu a hmoty lepšího příjmu nebo vyššího příjmu. Jo, pro některé lvy tady zaznamenávám multifunkční spolupráce nebo multifunkční opravdu zdroje, ze které čerpáte příjmy. A vlastně ten finanční proud víc teče v tom příštím roce. Jo, takže tohle bude takový jako fakt start, jo. Druhá etapa nebo třetí etapa toho, co jste jakoby započali dělat v posledních letech, tak vy jdete vlastně do druhé až třetí etapy.
Takže buďte opravdu připraveni, protože, jak říkám, budete fakt lvi na vrcholu hry, budete plní energie, budete vášniví k těmto věcem, natchne vás jakoby život, natchnou vás tyto spolupráce, natchnou vás tyto nové prostě věci, které k vám budou přicházet. Jo? A jak říkám, o finance bych se tady v příštím roce vůbec nebál. Ba naopak, polepšíte se hodně v této oblasti právě znamení lva. Tak dobře, pojďme na vztahy. Pojďme na vztahy. Tak, máte tady velitele Ashtaru, máte tady víru a máte tady Serapise Beje. Tak, velitel Ashtaru, velice podnikavá, velice aktivní, velice vůdčí energie. A tady tahle část bude hodně rezonovat i s lidmi, kteří máte Venuši ve lvu. Tak, čtyřka pohárů, dvojka pohárů, karta ďábel, pětka pentaklů, dvojka mečů. Tak, karty mi vypadly, tak ještě jednou. A ESO poháru. Tak, přebudování rok 2024 nemine ani vaše vztahy. Protože já cítím ale jednu věc. A vztahy, které se jakkoliv, opravdu jakkoliv, vyznačují vším, čím, jen ne láskou, tak tyto vztahy půjdou prostě ke dnu. Jakékoliv vztahy, kde visíte, nebo kde lidé visí nezdravě na vás, ty půjdou kompletně do zániku. A je to tady opravdu osudem prostě dané, že přišel čas zbavit se veškerých prostě toxických, řekněme, vztahů. A kdy setrváváte, třeba ze zvyku, setrváváte pro chtíč, nebo ti lidé, jo, jsou s vámi pro jakýkoliv důvod, ale ne opravdu čistá prostě láska. Já to řeknu prostě takhle. Jo? Tyto vztahy prostě nepřežijí rok 2024. Nepřežijí rok 2024. Jo, ale vám to právě opravdu hodně pomůže, protože cítím velkou návaznost s touhle kartičkou. Jo, s touhle kartičkou, protože někteří lvi jste ve vztazích, v mezilidských vztazích, s rodinou, co já vím, s partnery, s milenci, a kteří prostě nejsou, kteří vás nějakým způsobem prostě drží v určité etapě a vy díky této etapě, jo, nemůžete prostě progresovat v tom životě. A právě proto ten rok 2024 bude pro vás prostě strašně zlomový. Jo, strašně zlomový, protože vy jste připraveni upgradeovat lvy. Vy jste připraveni upgradeovat v tom životě. A právě ty vztahy, které vás jakkoliv opravdu drží zpátky, jsou prostě toxické nebo jakkoliv prostě spoluzávislé. A není v tom prostě ta láska. Nejsou v tam ty zdravé hranice. Jo, ale prostě ty vztahy vás nutí neprogresovat nebo vám nedovolují osobní růst. Tyto prostě vztahy nepřežijí rok 2024. Ale lvi, nemusíte opravdu zoufat, protože to ESO poháru tady naznačuje, že vy plně se opravdu osvobodíte od všech takových fakt jako spoluzávislých, těžkých vztahů, jo, kdy fakt pochopíte, o čem láska ve skutečnosti je. A ono, fakt ten rok 2024, cítím, že prostě pro vás bude v mnoha směrech hodně prostě léčivý, progresivní, překvapující, protože jakoby dosáhnete určitého, vy se přebudujete. Prostě ten rok 2024 je úplně o přebudování v podstatě lvů, jo, o hodnoty, kolik si zasloužíte. Vy všem těmhle věcem budete neskutečně opravdu otevření, protože zvýšíte svou sebehodnotu. Lvy přirozeně sebehodnotu, ambice, sebevědomí máte. Ale jak to prostě popsat? Toto je jakoby inovace nebo přebudování, jo, transformace právě vašeho znamení, jo, kdy jste otevřeni prostě bezlimitnosti. A některé ty vztahy byly hodně prostě podmínečné, tak jak vaše práce je hodně podmínečná,
jo, a ten rok 2024 v prospektu mezilidských vztahů, jo, prostě někdo bude muset jít z kola ven. Jak říkám, některé vztahy nepřežijí rok 2024, protože si konečně pochopíte, že v podstatě ty vztahy vám za to vůbec nestojí. Nebo že ti lidé vás opravdu táhnou prostě ke dnu. Nebo že díky těmto lidem, nebo díky vazbám, které máte, tak vy nemůžete prostě upgradeovat a ono vám to potom brání opravdu jít do toho srdce. Jo, otevřít se právě té lásce. Takže rok 2024 bude hodně o přebudování vás, co si zasloužíte, hodnoty, abyste mohli v podstatě opravdu roztáhnout křídla. Jo? Lvi, kteří jste nezadaní, nebo lvi, kteří jste právě, řekněme, v takových těch romantických vztazích, kde fakt neprogresujete. Jak jsem říkala, rok 2024 tyto vztahy nemají šanci prostě a tyto vztahy nemají v roce 2024 absolutní šance přežít. Ale díky tomu, že těchto lidí a tyto vztahy prostě zaniknou, a vy budete mít opravdu schopnost přitáhnout řekněme, velice zajímavé osoby, které budou frekventovat na této vaší energii, kterou vlastně získáte tím, že tyto vztahy, ty toxické, ty spoluzávislé v podstatě zaniknou a vy můžete mít opravdu možnost opravdu prožít, jo, jaké to je být s někým nebo poznávat někoho, kdo má prostě to čisté srdce na pravém místě, abyste mohli opravdu zažít, co to je třeba zdravý vztah. Úspěšný vztah, kde jsou prostě hranice, kde s těmi lidmi prostě můžete růst, ne kde vás někdo drží zpátky a kde zůstáváte na jednom místě pořád a nedokážete, řekněme, uzdravit určité věci. Jo? Takže v mnohých směrech opravdu taková ta spoluzávislost prostě padá, tím budou zanikat, jak jsem říkala, tyto vztahy a hodně lvům dá příležitost opravdu poznat nebo pochopit v sobě, jo, o čem ta láska skutečně je. A díky tomu mnozí lvy můžou opravdu poznat někoho, jo, kdo jim to srdce skutečně otevře, jo, a bude schopný naplnit to srdce, jo, čistou prostě energií. A ti z vás, kteří jste v manželských prostě spojeních nebo dlouho trvajících vztazích, tak i vy budete opravdu prožívat. A i vy budete prožívat velké změny v rámci těchto vztahů. A protože vy se ujmete určitého vedení a tuhle vaší schopností opravdu komunikovat, protože rok 2024 opravdu bude žehnat vašim komunikačním schopnostem a jít prostě do jádra. Komunikovat ty věci. A tak řekněme, tím, že budete dávat hodně najevo a diplomaticky, a jak to prostě potřebujete nebo jak to vnímáte, a tak máte schopnost opravdu mít obrovský vliv na své prostě protějšky nebo na své partnery, protože oni z vás opravdu ucítí sílu. Oni z vás opravdu ucítí sílu a opravdu to, že o vás můžou přijít. A tak vy díky této pozitivní energii, která prostě ve vás bude kolovat, tak máte schopnost opravdu tyto lidi prostě probudit. Jo, vaše partnery, vaše polovičky opravdu probudit, abyste mohli opravdu udělat změny, které povedou, jo, k těm vztahům, které jsou více prostě chápající, více soucitné, více empatické, jo, které jsou víc prostě svobodné ve smyslu, jak to k sobě máme, jak spolu komunikujeme, jak se cítíme, když jsme spolu. Jo, takže určité jako určité okovy, jo, chlad nebo pocit, že není tam něco úplně v pořádku, tak máte schopnost v roce 2024 a díky vlastně tomu, díky té energii, která vám v podstatě bude dávaná, tak dokonce i uzdravit tyto vztahy. Jo, a prožívat v těch vztazích víc prostě lásky, víc pochopení. Budete mít vliv prostě transformovat a vaše partnery, aby byli víc otevření, aby se zbavili určitých prostě zvyků, jo, které vám právě nedovolují v té lásce, jo, víc otevřít to srdce. Jo, nebo cítit se třeba dobře, cítit se bezpečně, cítit se opravdu milovaná. Jo? Takže i tady v tomhle prospektu lvy opravdu čeká transformace. Jakoby veškerá moc k uzdravení, k pokroku, k progresu
a vám bude dávaná právě v tom příštím roce. Tak, pojďme dále. Ups. Co se týče dále, i co se týče řekněme určitých celkově té vaší energie pro rok 2024, mnohé rodinné spory se tady v tomto roce můžou opravdu vyřešit. A co cítím je, že lvy budou prostě víc si dovolit opravdu užívat a mít prostě srandu, legraci, jo, budete chtít víc prostě se bavit, odpočívat, jo, zažívat prostě každodenní radost, jo, protože současný rok může být více pro vás takový jako práce, práce, práce a ten příští rok je takový, že jak hodně těch příležitostí opravdu bude chodit a vy fakt zaznamenáte, jo, prostě tenhle rok je mnohem lepší než třeba tři poslední, a tak ono vám to opravdu dá i materiálně, jo, čas opravdu více uvolnit a více opravdu soustředit na rodinu, jo, na zábavu, jo, víc prostě jakoby vycházet, jo, to vaše slunce prostě ven, protože cítím, že ty fakt poslední dva roky mohly být pro vás více náročnější, co se týče opravdu biznesu, prostě práce, jo, vztahy taky, jo, už opravdu jsou v nějaké kulminace. Jo, takže příští rok vám fakt dá energii jakoby na to opravdu uzdravit to vnitřní dítě, více se bavit, více se prostě smát, jo, a opravdu vědět, že si hodně věcí z toho života prostě zasloužíte a že jste si hodně věcí v podstatě doteď odpírali na úkor jakoby těch ostatních. Takže ten celkový rok, když to zhrnu, tak největší proudící energie jde do vaší práce, jde do vaší kariéry. Jo, tady máte fakt na cestě strašně hodně příležitostí. Jak říkám, někteří můžete dostat, řekněme, určité spolupráce. Jo, někdo vám může opravdu nabídnout, co se týče kariéry, řekněme, lepší ohodnocení, finanční, lepší pozici. Jo, těch příležitostí opravdu bude hodně, jak jsem říkala, pro některé lvy cítím různé zdroje těch příjmů, které opravdu jako tečou, jakoby k vám. Jo, takže v práci vás může čekat obrovský úspěch, obrovský progres. Jo, a s tím jsou vlastně i spojené peníze. Tam ty energie proudí prostě nejvíce. Co se týče vztahů, tak jak jsem tam vlastně popisovala, jo, u jakoby jedné poloviny nebo u jedné skupiny z vás lvů, jo, vztahy, které vás prostě táhnou dolů a vy fakt nemůžete vyletět, a tak prostě fakt zaniknou. Jo, ale vám to dá opravdu pocit, konečně mám ráda sebe, konečně miluju sebe, jo, teď už vím, že tohle nebyl prostě vztah, nebo že v tom vztahu jsem byla pro ty a ty hodnoty, jo, a vy to fakt uvidíte, že to bylo prostě pokřivené, nezdravé a fakt neosvobozující. Pro tu druhou skupinku lvů, a vy, pokud jste se svými správnými partnery, ale je tam prostě nějaká jako vzdálenost, jo, nebo prostě ty partnerství byly teď víc jako složitější, takže tam můžete opravdu zaznamenat, že jakoby efektivně umíte prostě komunikovat s těmi partnery, jo, a že máte opravdu na ně takový jako vliv, že dokážou se jakoby měnit kvůli vám. Jo, a víc jako se k vám přiblížit. Jo? Vy máte potom schopnost ty dlouhotrvající vztahy, jo, které vás netáhnou dolů, ale jsou prostě problematické nebo komplikované, úplně nějakým způsobem transformovat k lepším, k zdravějším vztahům, více komunikativnějším, otevřenějším, milujícím vazbám. Jo? A co se týče celkově vás, jakoby energie, prostě budete zářet. Jo, budete chtít víc opravdu kontaktu se svým vnitřním dítětem, protože ta láska vámi bude opravdu protýkat a vy to budete cítit. Jo, vy to budete opravdu cítit. Jo, že jakoby ten rok fakt vám nabídl hodně příležitostí, za které jste opravdu vděční, v pokoře a že dnes už jakoby chápete tu svou hodnotu a že vždycky si ji musíte jakoby udržovat. Jo, pochopíte strašně hodně věcí. Jo, takže ten rok 2024 je pro vás víceméně opravdu zlomový.
Jo, dávám to hodně příležitostí vlastně najít hodně jakoby odpovědí na současné prostě situace a jak progresovat tím životem. Tak a to je okénko do roku 2024. A já vám to lvi přeju, protože ono jde fakt cítit, že budete úplně kompletně v souladu sami se sebou. Že ten rok fakt bude takový jako pro vás překvapující, až se můžete říkat, jo, že je to fakt krásné, že jste opravdu vděční a v pokoře, že ten rok vám konečně nabídne jo, určitou jako svobodu, jo, uzdravení, prostě léčení, ale vlastně ten progres, jo, kdy jste měli fakt jako pocit, já prostě stojím jako na místě, jo, jako táhne se to se mnou. Jo, takže ten rok 2024 je vysloveně jakoby lev jakoby plně léčí své srdce. A díky tomu, že lev plně léčí své srdce a jde opravdu hodně do sebe, tím pádem ten lev opravdu září a vlastně všechno, on nic nehoní, jo, ale všechno jakoby honí jeho. Všechny dobrý věci, jo, které toho lva můžou posunout, právě honí toho lva. Tak a to byl výklad karet pro znamení lva. Tak a já vítám znamení berana a u vašeho výkladu karet na rok 2024. Vítám berany nejenom ve slunci, ale i luně, ascendentu, ale i ti, kteří máte svou Venuši ve znamení berana. Tady můžete najít dodatečné informace, které se budou týkat peněz nebo které se budou týkat vztahu. Tak pojďme na to. Co přináší beranům rok 2024? Tak tohle kartu nepotřebujeme. Tak máme tady kartu zahlcení a máme tady kartu viny. Tak, dobře. Pojďme se podívat, oč tady jde. Pojďme se tady podívat, co přináší energeticky rok 2024 pro vás. Tak ono to bude hodně dynamický rok pro vás. Hodně dynamický, hodně aktivní rok pro vás. Proč? Protože vy, berani, jste přirozeně strašně jako nezávislí, aktivní, proaktivní. Když se na něco zaměříte, dokážete se do toho opravdu krásně zakousnout od začátku až do konce a dosáhnout určitých výsledků. A to je na vás velice obdivné. Nicméně, připravte se na to, že rok 2024 může opravdu přinášet takové jako mixní výsledky. A pro vás proč? Protože já tady víceméně cítím, že vy opravdu jakoby fakt pojedete nějakou rychlostí. Jo, pojedete opravdu nějakou rychlostí, kdy ta vaše individualita se bude víc než jakoby normálně projevovat. I vaše nezávislost, vaše schopnost jakoby aktivně něco jo, zařizovat, jít, iniciovat. Nicméně, a já cítím, že vy se potkáte s velkým jakoby odporem, když přijde jakoby na lidi kolem vás. A to vás ještě může víc prostě jako hodit do energie, jo, která opravdu pro vás bude fixní. Já se pokusím vysvětlit, co tady vnímám. A je to, jako kdyby hodně lidí a vámi blízkých, nebo řekněme i v profesní oblasti, jako kdyby vám hodně věcí vyčítali. Jo, jako kdyby vám vyčítali právě tu nezávislost. Jo, a vy měli pocit, já nedělám v podstatě nic jiného,
já nedělám prostě nic jiného, než se v podstatě jako obhaju. Jo? Jakoby vy nebudete prostě chápat, co s těmi lidmi okolo vás prostě je. Jo? To znamená, že vy můžete opravdu tady narážet na různé lidi, kteří vás prostě nějakým způsobem jako fakt vám něco vyčítají. Jo? Nebo jakoby blokují. Jo? A vy nechápete proč, protože je to jako kdyby jste opravdu nasadili nějakou opravdu vysokou laťku a prostě šli si nějakým způsobem, nějakou prostě mentalitou, nějakou dynamikou, nějakou rychlostí, nějakým tempem. Jo? A je to jako kdyby jo, lidi čím dál tím víc a zvlášť opravdu ve vaší blízkosti na každodenní báze vám prostě vyčítali tuto nezávislost. Jo? Jako kdyby vám vyčítali jo, věci, jako proč si to udělal. Jo? Nebo ty se už ničemu nevěnuješ, jenom tomuhle. A tebe nic a někdo nezajímá. Jo? Nebo ty se nevěnuješ tomu. Ty se zabýváš jenom tím. Nebo a když už se něčím třeba zabýváš, tak se zabýváš něčím, co nemá ale co společného se mnou. Jo? Mně to připadá, jako kdyby lidi v příštím roce bojovali s vámi, ale bojovali proto, aby získali tu vaši pozornost. Jo? A jak říkám, vy budete hodně v takové energii nezávislé, jo? Kdy se prostě do něčeho zakousnete a pojedete si své vlastní tempo. Jo? Kdy hodně té energie prostě vložíte jako do sebe, jo? Nebo do svých zájmů, jo? Do způsobu, jakým ty věci děláte. Jo? A je to jako, kdybyste se měli opravdu potkávat s mnoha lidmi, kteří vám budou oponovat. Jo, kteří vám budou jakoby oponovat. Například, jo, řekněme klasický třeba příklad, je úplně jednoduchý. Řekněme, že vy se rozhodnete, že vy se opravdu rozhodnete nějakým způsobem si říct, dneska je třeba pěkně, jdu na procházku. Jo, ale řekněme lidé okolo vás byli třeba zvyklí, že se ptáte, jo, pojď se mnou, půjdeš se mnou na procházku, nebo půjdeme tam, jo, ale je tam prostě nějaká dynamika, jo, která vás jakoby aktivně probudí k tomu, že nepotřebujete úplně ty druhé. Jo, že nepotřebujete úplně ty druhé. Jo, že vy jste jakoby individualita a když chcete jít na procházku, tak jdete prostě na procházku. Jo? A ono to potom může být takové, že vám třeba partner, jo, řekne, tak ty si jdeš na procházku, ani se mě prostě nezeptá, že jo, co to s tebou je. Jo? Takže jakoby vám prostě mělo hodně lidí kolem vás, blízkých, prostě vyčítat, jo, prostě určitý věci, jak věci prostě děláte, jo? A může to prostě fakt iritovat nebo spouštět, hodně spouštět, zvláště v mezilidských, v profesních a kolegiálních vztazích, jo? Jak se vlastně prosazujete, jak věci děláte, jak věci iniciujete, jo? Zejména na pracovišti, a to potom může opravdu způsobit to, že si budou hodně lidé myslet, on není kolektivní. Jo, on není kolektivní, nebo ona není kolektivní. Jo, a je třeba příliš proaktivní, a je třeba příliš opravdu proaktivní. A hodně lidí, jak říkám, s vámi bude takhle jakoby oponovat. Jo, že právě vám budou vyčítat, ty seš nějaká prostě aktivní. Jo, nebo ty seš nějaká taková, jako že se ani neptáš. Jo, ty prostě jdeš a uděláš to. Jo, ale nezapomeň, že jsme tady jako jedna banda, jo, nebo jedna parta, jo. Jo, tuhle věc určitě nezažijou lidi, kteří, řekněme, budete, a kteří máte, jo, v roce 2024 třeba svůj vlastní biznis, nebo jste si svými vlastními pány, jo. Tam vlastně jenom spíš zažijete jakoby větší opravdu soupeřivost a ze strany, řekněme, vaší konkurence vás tak můžou jakoby vidět, jo, že jste jako proaktivní, jo, že jste prostě nějakým způsobem jako, že jakoby navyšujete tu hru, jo, že prostě opravdu soupeříte, jo, že prostě jakoby vymýšlíte dobré třeba strategie, jo, takže v rámci té konkurence, jo, co se týče třeba profese, jo, tam vás budou chtít lidé strašně jako dohnat, jo, nebo dokonce i kopírovat, jen aby byli prostě před vámi, aby vás nějakým způsobem dohnali, jo. Tady bych to tolik nevnímala, ale bude to určitě pro lidi, kteří jste opravdu v týmových jako kolektivech,
nebo jste součástí prostě týmu, a nebo prostě nějaké ty pozice sdílíte, řekněme, s kolegyněmi, s kolegy, jo, tak vy opravdu budete více jakoby proaktivní. Jo, a vlastně tito lidé vás budou opravdu považovat za někoho, kdo není týmový hráč, jo, kdo prostě třeba nerespektuje nějaké jako pravidla, a v těch očích, jo, se budete strašně jako potkávat prostě s absurdními a s absurdními prostě jako výčitky na vaši osobu, jo. A vy budete, vás to ještě více prostě jako nazlobí, jo, to se toho tolik stalo, jo, proč s tím máš jako problém, jo, nebo a jo, kdybych to třeba neudělala já, tak to tady neudělá nikdo. Jo, tak jsem to udělala jako já. Jo, takže lidé budou prostě dotazovat vaše motivy, proč to děláte. Jo, jako co zatím prostě je. Jo, a lidem se to prostě na tom pracovišti prostě nebude líbit. Jo, takže vás můžou opravdu hodně potkávat konflikty. Jo, prostě kdy ego bude bojovat s druhým egem. Jo, ego bude prostě bojovat s druhým egem. Jo, já bych se tady možná tomuhle trochu jako vyhla, jo, když přijde opravdu na ty kolegiální nebo profesní vztahy, jo, protože jak říkám, vaše proaktivita a může v lidech okolo vás a prostě něco spouštět, jo, něco opravdu spouštět, a budou mít prostě pocit, že máte nějaký jako postranní úmysly, jo, nebo že se třeba něco víc, nebo že, já nevím, prostě jakékoliv důvody, které se vlastně tomu týmu nemusí vůbec líbit, jo, a tak fakt tam budou takový jako prostě výčitky vůči vám. Jo, máme třeba jako tým dělat ty věci společně, jo, a ty to už uděláš ráno, jo, proč to děláš? Jo, a je to jako kdyby vás viděli jakoby na tom pracovišti, jako já nevím, jak to popsat. Jo, jakože nejste něco víc, jo, že jste prostě součástí týmu a jako, jaké jsou prostě vaše záměry. Jo, takže prostě takový jako přetahovačky a prostě takový jako přetahovačky s druhými lidmi. Jo, vyloženě. Jo, proč děláš to, co děláš, jo? A tebe to někdo řekl, že to děláš jako navíc, jo? Takový jako prostě přetahovačky, co se týče, kdo co dělá, jo? Proč to děláš, jo? Ty seš, jakoby, ty seš třeba stejná, já nevím, sekretářka jako já, proč děláš tyhle věci? Máš zatím nějak jako zalubem, nebo si myslíš, že jsi třeba něco víc, jo? Takže fakt můžete začít vnímat, jo? Tohle prostě, jakoby, v první půlce roku. Jo, opravdu v první půlce roku, že tady tyto prostě argumentičky, jo, takový ty rozhovory o něčem právě během vaší prostě práce se víc a víc prostě jakoby objevují, a vy máte prostě pocit, co máš prostě za problém. Co máš prostě jako za problém? No tak jsem to udělala. Jo, nebo máš s tím problém? Jo, a je to jako kdyby teď jako někdo měl soupeřit. Jo, já jsem to udělala proto, že jsem chtěla být aktivní. Jo, ty to děláš proto, až že čekáš prostě na souhlas. Já na ten souhlas nemusím čekat, protože vím, co je třeba. Jo? A teď prostě argument z druhé strany, no ale já to dělám proto, protože to jsou třeba pravidla. Jo? A ty to děláš prostě jako protože chceš. Jo? Takže takový jako zvláštní, jo, konverzace, jo, přetahování, domluvy, jo, kdy fakt budete mít pocit, já vlastně už nedělám nic v té práci, jenomže se v podstatě obhajuju. Jo, a už mě to jakoby nebaví. Jo, a o to víc vás to bude jako nasírat vyloženě. Jo, že co ti lidi pořád jakoby proti mě mají. Jo, co ti lidi proti mě mají. A samozřejmě ty lidi vás budou vidět, že jste nějakým způsobem nesnesitelní. Jo, že vlastně záměrně blokujete, aby ta energie na tom pracovišti byla prostě v rovnováze. Jo, oni vás můžou vidět hodně jako sobecky. Jo, nebo že možná jako lezete. Jo, nebo šplháte jako nahoru. A nebo chcete předvést, jo, že jste prostě nejlepší než v podstatě oni. Jo, v nich to může zase vyvolávat tento pocit. Jo, tak proto cítím, že ten rok může být pro vás takový jako mixní, co se týče práce. Jo, a zvlášť ve vztahu kolegů, kolegyň.
No, ale jak říkám, vy si stejně půjdete jakoby hlavou proti zdi. No, protože vy v tom příštím roce absolutně nesnesete. Jo, když vás někdo bude pořád jako omezovat, vám říkat, co máte dělat. Jo, a čekat prostě na nějaký pokyn nebo na nějaký povel. Jo, takže práce tady máte poměrně hodně. Jo, jak říkám, hodně prostě aktivní rok pro vás. Jak fyzicky budete mít strašně hodně energie, tak v té práci, jo, ta energie prostě dělat víc tam prostě bude. Jo, ale jakoby fakt lidi vycítili, že já nevím, no, že právě tu aktivitou, jo, a tím vším, co děláte, jakoby měli pocit, že vás si potom někdo všimne a že vám třeba něco nabídne a že jim se to třeba nebude líbit. Jo, takovou jako nejistotu prostě z toho cítí. Tak vztahy. Vztahy Beráni. Tak Beráni, co tady já cítím? Tak mě se tady nějakým způsobem hodně aktivuje speciální osoba ve vašem milostném životě. Hodně speciální osoba, a která se mi neukazuje ani časem, ale pro vás je speciální. Beráni, vy jste měli v životě někoho, a kdo vám mohl hodně změnit život, co se týče opravdu romantického vztahu. A určitě se nějakým způsobem u vás nebo do vás jakoby obtiskl nebo podepsal. Tak vy s tímhle člověkem nejste prostě hotový. Vy s tímhle člověkem nejste hotový. A to, co já tady cítím, je, že ten rok 2024, ti Beráni, kteří máte tuto speciální osobu a vy byste měli vědět, kdo to je, a tak pro vás je to takové, že a já nevím, jak to říct, že s tou jakoby pomyslnou minulostí se budete ještě opravdu vypořádávat v roce 2024. Jo, to znamená, jestli s těmito speciálními osobami jste, anebo jste je znali prostě v minulosti, tak ten rok 2024 vlastně chce, aby nějakým způsobem jste si ty vztahy dořešili. Takže bych se nedivila, Beráni, kdyby se vám v tom v roce 2024 někdo takový měl prostě jako objevit. Jo, znovu s tebou jednám, znovu tohle řešíme, jo, znovu si prostě v mém životě. Jo, ale vy víte, že jako byste strádali. Vy víte, že jste s těmihle lidmi prostě strádali. A tak můžete opravdu dotazovat. Zase je to tady to stejné. Jo, proč si zase v mém životě? Jo, ono, vy se do toho zase můžete jakoby vtáhnout, jo. Ale jste si vědomí, že s tím člověkem to nikde prostě nejde. Jo, a že už prostě, jak jste jednali s těmito lidmi poprvé, tak jste cítili prostě velký jako zablokování. Jo, že to opravdu úplně nešlo, tak jak byste si normálně možná přáli. Jo, takže ten rok 2024 je taková jako etapa. Jo, musím si to prostě s tebou jako vyřešit. Jo, takže ten člověk se znovu jako ukáže, jo, ve vašem životě. Jo, protože i když třeba fyzicky nemusí být tito lidé ve vašem životě, tak stále stejně na vás nějaký vliv mají. Jo, ale je to jako kdyby vy sami jste měli prostě jít do nějakého pochopení, jo, že ten člověk přišel do vašeho života zpátky pro určitý důvod. Jo, protože vy jste se s tím nějak jako nesmířili. Vy jste nedokázali přijmout, že ten člověk, vy jste nedokázali totiž přijmout, že ten člověk tím, co jste tam cítili, co jste tam vnímali, že ten člověk jakoby nesplnil nějaké vaše očekávání, jo? A proto ten člověk se prostě tak nějak jako objeví v průběhu roku, jo? Máte ho čekat, nebo jí čekat, aby vy jste se konečně, abyste to jakoby v sobě, jo, vyřešili. Jo, protože já úplně slyším, jak vy říkáte, už je to tady znovu, už je to tady jako zase.
Jo? A já vím, jak to dopadlo prostě posledně. Jo? A já už to toho ne, já už to nechci jakoby zažívat. Jo? Ale přesto je to pro vás. Jo? Ten člověk přichází opravdu pro vás, aby vy jste se smířili s tím, jaký ten člověk je. A smířili se a pustili tu verzi, jo? Co jste od toho očekávali. Jo? Takže ten člověk se definitivně prostě objeví někdy v průběhu roku. Jo? A jak říkám, jo, znovu vy budete cítit, je to prostě znovu, je to zase tady, znovu se cítím zase na dně, znovu se cítím jako zablokovaně, jo, protože je to pořád prostě dokola. Jo, kež by ses mi vůbec neozval. Jo, protože vy se do toho na jednu chvíli vtáhnete, protože ty emoce samozřejmě byly silné. Jo, ale vidíte, že vlastně ten člověk vykazuje pořád ty stejné věci, že nechce nějakým se způsobem změnit. Tak budete i fakt jako naštvaní. Jo, že proč jsi znova v mém životě, když nejsi schopen nebo nejsi schopná se prostě zaměnit, jo, a prostě buď jít dál, nebo progresit, jo, nebo prostě vypadně z mého života. Jo, takže tohle bude věc, o kterou se budete muset, se kterou se budete muset nějak jako vypořádat, jo, jednou provždy. Pojďme na finance. Tak dobře. Máte tady koalu a máte tady holubici. Tak, co se týče těchto věcí, a co se týče financí, já to vnímám asi takto. Jedna část roku bude taková, že finančně nějakým způsobem budete prostě zvládat, jo? A tak, jak jste zvyklí, jo? Tak, jak jste zvyklí jako finančně, tak ten rok je jakoby fajn, nebo prima, jo, tak jako prostě znáte. Nicméně druhá polovina roku reprezentuje větší opatrnost, co se týče opravdu peněz, a protože výdaje tady budou u mnohých branů prostě stoupat nahoru. Jo? A je to jako kdyby jste potom s těmi, řekněme, polovičkami nebo sami prostě ze sebou, jo, měli opravdu jako zpřísnit. Jo, hodně zpřísnit nějaký režim, jo, nebo nějaký budget, rozpočet, jo, takže ono vás tady opravdu můžou čekat v druhé půlce roku jako větší, jako, nebo extrémní prostě výdaje, se kterými tolik jako nepočítáte, jo, kdy potom tak nějak jako kalkulujete po zbytek roku a vnímáte, jo, teď budeme muset prostě utáhnout opasky. Jo, teď budeme muset utáhnout opasky. Takže první půlka roku vypadá celkem tak, jak jste zvyklí, jako nebojím se o peníze, jo, umím to nějakým způsobem mít ten management peněz, management financí, všechno zvládám, ale jak říkám, druhá polovina roku, jo, tam máte jakousi jako stopku, jo, může opravdu se objevit, jo, někdy mezi červencem, nějaký jako větší výdaj, jo, kdy těch výdajů může být opravdu více. A vy fakt budete mít do konce roku co dělat, abyste si fakt utáhli opasky. Jo, prostě už ani koruna navíc, jo. Už to prostě hlídám, už prostě rezervy jsou prázdné, už prostě nemůžeme šahat. Jo, takže, jak říkám, do toho konce roku ten finanční rozpočet je velice opravdu limitovaný. Tak, a to bylo okénko do roku 2024. Pro znamení Brá, já vítám Střelce nejenom ve Slunci, Luně i Ascendentu na výklad na rok 2024, ale také i lidi, kteří máte Venuši ve Střelci. Vy zde můžete najít dodatečné informace, které se budou týkat vztahu anebo peněz. Tak, pojďme na to. Rok 2024... A Střelci. Tak Střelec.
karty padají. Tak tuhle kartu nepotřebujeme. A máme tady kartu jistoty a nedostatečnost. Tak o čem to tady je? Střelci karty máme vyloženy. Tak, celková energie roku je, že vlastně rok 2024 nabídne vám odvahu. Nabídne vám odvahu, protože vy uděláte, řekněme, kroky v tom životě, a které vám nenabízí opravdu pevnou půdu pod nohami. A kde se zachycení v jakémsi jeho pokračujícím cyklu anebo celku, kde v té situaci opravdu nelze, řekněme, předvídat nebo mít pocit bezpečí, jistot nebo zázemí. Tak jak to tady vidím u vás? Já to vnímám takhle, že rok 2024 a vy se rozhodnete a že měníte, jo? Že měníte, že nechcete být prostě zacykleni v těchto cyklech. Jo, ono to může být opravdu to, že si řeknete, já nemůžu být, mě vyčerpává prostě ta práce. Jo, stejně vím, vy si dokážete totiž krásně zhodnotit tu situaci a váš progres v tom profesním prostředí. A tak si prostě uvědomíte, že jakoby to, co mi teď ta práce jakoby nabízí, tak pro mě není dostatečné. Jo, a já nechci mít právě ty nejistoty, jo, být vyčerpaná, snažit se dávat, řekněme, všechno ze sebe. Ale prostě nevědět, jo, kdy se to v nějakém měsíci opravdu třeba nezdaří nebo nepovede a nedej bože, kdybych měla třeba nějaký jako extra, řekněme, výdaj navíc. Takže střelci, vy fakt budete řešit své materiální jistoty, finanční jistoty a budete opravdu vědět, že ten rok, a pokud vy něco nezměníte, a tak vás to prostě sejme dolů. Jo, energeticky, fyzicky, jo, vyčerpá vás to. A tak nějakým způsobem se opravdu rozhodnete, jo, s plnou jistotou, že vy prostě do toho praštíte, že to uděláte. Jo, a tak mnohí střelci tady budou měnit prostě práci nebo kariéru. Jo, a já v té práci jsem dosáhla nějakého maxima a vím, že se to prostě nezlepší. Jo, že mi prostě v tom roce určitě nezvětší příjem, nebo že vidím ten trend, jo, vidím prostě ten trend, že já nevím, jo, nemůžu prostě mít jistoty na ten každý měsíc. A tak, jak říkám, s jistotou prostě skočíte do neznáma, jo, a budete opravdu fakt dedikováni k tomu, abyste měli, řekněme, to prostředí takové, aby vy jste konečně nalezli ty jistoty a cítili se opravdu dostatečně ohodnocení, jak prostě výkonnostně, ale také vlastně i materiálně. Jo? A pokud by se to vyloženě opravdu netýkalo práce, tak střelci vlastně budou zažívat to, že v podstatě si uvědomí, že nechtějí třeba žít, jo, s druhými lidmi, nechtějí žít třeba s rodiči, jo, nebo nechtějí s někým něco prostě sdílet, jo, a že vlastně jim to nijak opravdu nepomáhá, jo, a tak se opravdu rozhodnou, že se život zařídí vyloženě podle sebe. Jo, a budete chtít opravdu skočit do něčeho svého. Jo, kde prostě budete opravdu nezávislí. Jo, kde vy si budete prostě řídit ten svůj život, své finance. Jo, a kdy prostě cítíte, jo, už prostě přišel čas, já takhle prostě dál nemůžu. Jo, já potřebuji prostě mít jinou energii kolem sebe. Jo, mít jiné příležitosti, jak se naučit, jakoby být nezávislý. Jo, a víc prostě pracovat na tom svém osobním růstu. Takže právě v této, ten celý rok vlastně bude nabízet tyto příležitosti. Vám opravdu ten rok 2024 ukáže, kde nemůžete opravdu počítat s těmi jistotami. Jo, kde, řekněme, chodíte prostě po špičkách, jo, nebo kde nějakým způsobem opravdu čerpáte, ale vlastně ta energie se vám nevrací zpátky. Buď to je práce, jo, vaše příjmy, jo, nebo prostě základ toho života, jo, energie, která se nachází aktuálně ve vašem životě.
Jo? A ten rok 2024 vám fakt jakoby dá prostě ten vlet. A vy si řeknete, já takhle prostě pokračovat dál nemůžu. Já už se tak ani nechci cítit, jo, nechci se tady jako přepracovávat, jo, mít ty stejné věci, jo, nemít vůli, řekněme nic změnit a stejně se to prostě nezmění. A já vím, že můžu hodně věcí změnit, ale možná to chci měnit na špatné místě. A tak se rozhodnete, že chcete změnit opravdu svůj život a nebýt prostě v tom cyklu. A tak prostě vytvoříte tyto podmínky nebo tyto nové změny. Jo, a prostě budete si opravdu jistí v tom, že takhle je to přesně tak, jak má být. Tak. Pojďme na vztahy. Tak já si jenom... Tak, dobře. Vztahy. Shiva. Mahavatar Babaji. Tak. Ups. Co se týče vztahu, co se týče vztahu, tak střelci, kteří jste nezadaní, střelci, kteří jste nezadaní, a tak já vnímám jednu věc. A vy, jak opravdu začnete měnit ten život, že chcete mít opravdu ty jistoty, že vy fakt se necítíte dobře v nejistém prostředí, materiálním a osobním, a vy budete chtít opravdu budovat ty stability v tom životě, kde lze trošku jako opravdu předvídat, co bude třeba za měsíc, co bude za dva, abyste mohli opravdu třeba plánovat dlouhodobě. Tak i v příštím roce, co se týče opravdu vztahů, a tak já to řeknu takhle, vy se hodně i stáhnete energii vůči ostatním lidem. A vy budete strašně opravdu selektivní. Jo, strašně opravdu selektivní. A protože vy tady opravdu úplně změníte to vnímání, jo, a se kterými lidmi prostě randíte, se kterými lidmi prostě jste. A tak hodně lidí může potom vnímat, ty jo, ty se prostě měníš, jo, nebo ty jsi úplně jiný, jiná, jo, já tě takovýho jako neznám, jo, kde je, řekněme, ten starý střelec. Jo, kde je ten starý střelec? Proč? Protože a vy jak opravdu budete lámat, jo, to všechno přes koleno. A tak vy budete i víc jako takový jako serióznější a opravdu hodně vybíravý. Jo? A ta energie se opravdu někde prostě podepíše. Jo, takže hodně lidí kolem vás, se kterými prostě jste na té romantické úrovni, si všimne. Ty jsi víc takový jako uzavřenější, jo? Víc takový jako vážnější. Jo? Víc si prostě ve svý jako hlavě. Já tě takovýho jakoby neznám. Jo? Co se to s tebou děje? Jo? Takže jak říkám, jo? Ať už jste střelci, zadaní, nezadaní, definitivně ti vaši partneři, lidi, jo, okolo vás, začnou vnímat, že jste opravdu jiní, že se měníte, že jste více serióznější, více vážnější, nebo že víc ten milostný život berete prostě vážně, jo, z pozice fakt energie. Jo, protože vy si řeknete, jo, jako, jak oni na mě ty lidi třeba působí, jo, já si teď hodně věcí prostě uvědomuju, jo, a tak hodně lidí může být opravdu překvapení, že vy se s někým třeba stýkáte, jo, a jak říkám, nemusí to být jen romantické vztahy, ale samozřejmě mezilidské vztahy jako takové, jo, a kdy sami si budete opravdu vědomit té energii, jo, že prostě někteří lidi, jo, vám prostě dávají tohle, nedávají tohle, že se cítíte takto, jo, a tak je to, jako kdybyste si fakt řekli, já se s těmi lidmi prostě přestanu stýkat. Jo, a i když jsem je, já nevím, vnímal jako fajn, nebo mi něco dávali, tak najednou necítím potřebu se s nimi prostě stýkat. Jo? A tak začnete být opravdu víc a víc serióznější, co od těch lidí nebo těch partnerů prostě chcete. A jak na vás jejich vlastní energie působí na tu vaši. Jo? A jak říkám, lidi si toho prostě všimnou.
Jo, lidi si prostě všimnou toho, že najednou vás určité věci prostě nebaví. Jo, které jste rádi dělali s těmito lidmi. Jo, a najednou si všimnou, že prostě ty věci nechcete dělat, nebo že k ním nemáte už žádný vztah. Jo, a že vlastně tak nějakým způsobem opravdu odpadáváte. Jo, že už nejste prostě těmi, jakými jste bývali. Jo, a vy si budete víc jakoby cenit fakt jako osobního prostoru. Jo, protože, jak říkám, ať už prostě zadaní jste, nebo nejste, tak cítím, že se nějakým způsobem budete chtít střelci prostě tak jako stáhnout. Jo, že tam nebude takové to obvyklé vtipkování, takové ty aktivity, které jste zvyklí dělat, kteří jsou zvyklí dělat lidé s vámi. Jo, vy se budete chtít tak prostě nějakým způsobem stáhnout a prostě chtít hodně odpočívat sami za sebou. Jo, jak říkám, třeba s partnerem děláte něco, nebudete to chtít dělat. Jo, a najdete si prostě, budete chtít víc a víc opravdu času chtít trávit sami za sebou. Jo, a hodně ti lidi opravdu zaznamenají, jo, ty nejsi ten člověk, jo, ze kterým prostě já tady chodím, ze kterým jako žiju, jo, je s tebou něco v nepořádku, jo, takže ti lidi zažijou takovou jako u vás, takovou proměnu, nebo spíš šok, jo, jakoby, že to přišlo tak jako strašně rychle, jo, nebo že tak jako rychle se v podstatě jakoby měníte, jo, a vy budete fakt vyžadovat víc prostě prostoru sami pro sebe. Jo, a vzdáte se takových jako obvyklých aktivit, které ty lidi identifikují, to je pro ní nebo pro něj prostě úplně typické. Jo, ale teď už si vůbec nejsem jistá, jako kdo ten člověk je. Jo, neznamená to, že to musí být opravdu negativní, ale jak říkám, jo, vy tam máte opravdu silné spirituální aktivace. Jo, to znamená, že i sami sebe horko těžko, jo, budete rozpoznávat. Jo, co se týče opravdu mezilidských vazeb, a jo, vlivů, energie, jo, hodně nad těmi věcmi začnete prostě z ničeho nic opravdu přemýšlet. Jo, a vlastně i tím měnit návyky, zvyky, a vztahy, lidi, aktivity, věci, které normálně děláte, jo, tak budou tak jako mizet, jo, prostě v dále. Ale ji budu mít nejprve opravdu problém s tím, že se takhle jakoby chováte. Jo, budu prostě v obavě, jo, co se to s tebou prostě děje. Jo, můžu vás i podezřívat z různých věcí, jako jestli třeba nejste nemocní, nebo jestli je třeba nepodvádíte, jo, nebo něco prostě takového. Jo, kdy prostě tohle nejsi ty. Jo, ale jak říkám, jo, tam opravdu začnete víc vnímat vaše vztahy, vaši úlohu v těch vztazích a budete chtít být čím dál tím víc v tomhle procesu fakt sami za sebou. Jo? A mnoho lidí bude mít pocit, prostě on mě nechal vyset. On mě prostě nechal vyset, nebo ona se na mě úplně vybodla. Jo? Nebo náš vztah úplně prostě zaniká. Jo? Jak říkám, jen nejsilnější, opravdu jen nejsilnější, jakoby teď a tady prostě přežijí s vámi, jo, tuto transformaci. Podíváme se, jak na tom budete tedy finančně po těchto změnách. Sup. Kanárek, zpívej si svou vlastní píseň. A pavouk. Já to řeknu takhle. Vy jak uděláte opravdu ty kroky, a když si fakt uvědomíte, že to, co děláte, nemá prostě smysl, že to fakt nemění tu situaci a že vás zachytává v určitém cyklu, a tak ty kroky, které uděláte, budou fakt dobré a budou správné. Jo, to znamená, že vám to opravdu pomůže jakoby získat kontrolu nad těmi financemi a mít opravdu ty jistoty, které tolik potřebujete a které budou vlastně primárně k tomu, aby vy jste ty změny v podstatě vykonali a udělali. Jo, takže ta finanční situace má být opravdu lepší, než je vaše současná situace tady a teď. Jo, ty kroky, které vy povedete, vám pomohou nabít ty jistoty do budoucnosti. Tak a tohle je výklad karet na rok 2024 pro znamení střelce.